Ahoj, tak dneska jedeme do Lesní Hluboké předat Lukymu elektrický pohon za jeho vozík. U celé akce bude i jeho patron Eda Rovenský a uvidíme, jak se to bude Lukymu líbit. Tak jedeme. Já jsem s ním úplně strašně spokojený a myslím si, že mi hodně pomůže celkově jako v transportech a v samostatnosti a tak dále. A nemůžu se dočkat, až si tu jízdu na něm trošku víc osvojím a půjde mě to ještě líp než teďka. Já bych jim chtěl strašně moc poděkovat, protože to, jakým způsobem se to vybralo a jak rychle a kolik se vůbec vybralo, je naprosto neuvěřitelný. Já jsem z toho byl úplně pav, když jsem to viděl, jak to tam stoupá. A je pro mě zvláštní, že se prostě sejde tolik lidí jenom kvůli mně a přijde mně to, že si to občas až jako úplně nezasloužím. A chtěl bych jim strašně moc poděkovat, že se do toho hledali a že se mi rozhodli takhle pomoct.